Musím říct, že to je neprofesionální. Je to neprofesionální a totálně mi tam chybí u tohle klubu respekt k tomu trenerovi. Ještě s ním ani nikdo z klubu nemluvil a už byl teplický trenér Jiří Jarošík po porážce 1-4 na Spartě bez práce. Způsob jeho odvolání vzbudil odmítavé reakce a kritiku, kterou se ve speciálním videorozhovoru netají ani bývalý kanonýr Horst Siegel. Jednu nevšední výpověď přitom zažil sám. Prohra 1-4 na Spartě stála místo teplického trenéra Jiřího Jarošíka. On ještě po zápase mluvil o tom, že se uvidí. V úterý, že mu nikdo nic neřekl, ale okamžitě po tom utkání vyšlo prohlášení klubu, kdy to odvolání oznámil a že v pondělí bude znám nástupce. To je takový hodně asi zvláštní způsob odvolání trenéra. Je to tak? Já jsem mu psal SMSku a takovou pozbuzující a musím říct, že to je neprofesionální. Je to neprofesionální a totálně mi tam chybí u tohle klubu respekt k tomu trenerovi a neúcta, jo? Protože trenér zodpovídá, já si myslím, že trenér je vždycky víc než hráči, jo? Protože máte pod sebou 30 hráčů, který musíte vést každý den. A je to trenér je velká váha a vlastně, když se zachováte takhle, kdy vlastně mu to ani neoznámíte a on se to dočte v médiích a potom po zápase, takže pro mě to je neprofesionální a jsem zklamaný z kroku Teplic. Jedna otázka je, víme, když on tam vlastně, když tam přišel v době, kdy se Teplicem nedařilo po Kučerovi, tak zvládl to, myslím si, že dobře, že se zachránili a říkalo se, že do něho vkládají naději, že to bude fungovat. Teďka, když si odmyslíme poslední jaro, nebo teda jaro, který vlastně ještě zápasů, tak opravdu ty výsledky byly špatný. 5 proher, jenom 1 remíza ze Slavií a samozřejmě to je strašně málo, protože když byla vlastně přestávka zimní, tak nic nenasvědčovalo tomu, že byli docela relativně v pohodě, ale vlastně teďka ty ztráty, které oni utrpěli, hlavně vlastně i ve Zlíně, kdy máte konkurenta o sestup a doma s Ostravou, takže na Bohemce a vlastně včerejší prohra, takže ty výsledky nebyly dobrý, to si musíme vlastně říct na rovinu. A jste blízko znovu tomu padáku nebo té baráži. Takže určitě nespokojenost. Na druhou stranu si myslím, že Jirka je profesionál, dělal maximum i pro ten klub. A myslím si, že už to malinko bylo připravované. Já jsem to slyšel už delší dobu, že tam něco nefunguje a možná i otázka toho, že tam manažeři a vedení třeba tam chtělo nějaký hráče a Jirka vlastně je nechtěl, nebo je třeba i nestavil, takže tam si myslím, že mohlo dojít k nějakým problémům, ale nakonec vedení se rozhodlo vlastně pro ten klub. Ono to působilo dojmem, jako by v Teplicích nechtěli, aby nástupce Jiřího Jarošíka začal tak těžkým zápasem, který by mohl poznamenat jeho začátek, že to tady bylo vlastně připravené, ten scénář v podstatě počítal s odvoláním hned po utkání. Jedete na Spartu a vidíte, že tam možnost, já nevím, jestli je 5%, že tam že to zvládnete kód vlastně po tom průběhu, takže už to bylo jasné. No a kde je ten jakoby těžký zápas? Jako teďka máte doma Brno a máte vykartovaný hráče, jo, takže ten zápas bude možná ještě těžší než na té Spartě, kde jste to nečekali a doma musíte. Takže v této fázi si myslím, že každý zápas je velice těžký a kód vlastně pro Teplice a možná i jak na obhajobu jeho, já si myslím, že on měl strašně moc zraněných hráčů, jo, Jirka, když vlastně teďka ty zápasy úplně nebyly kompletní, na druhou stranu teďka na Spartě už si myslím, že ta lavička byla adekvátní a ty, který jsem čekal, že budou hrát, tak nehráli, což mě taky překvapilo, ale jestli to bylo tím, že ten zápas v Jablonci některý neodehráli úplně na 100%, tak se rozhodl pro to, no, ale proto jste trenér a proto vlastně nesete to riziko, že když to nevyjde, tak vlastně dáváte hlavu na špalek a Jirka jde dál. No. Takže takhle to v Teplicích vlastně dopadlo po 6. kole. První odvolený trenér. A měl jsi z toho dojem, že je to v podstatě dopředu připravené, že tam existuje scénář, jehož body se vlastně v podstatě jenom očkrtávali a naplnili? Že... Tak nevím, jestli jsem měl takový pocit, ale... Tím, jak se o tom mluvilo vlastně. Jo, tak jako já jsem také slyšel nějaké zvěsti, že
že to není ideální a říkal jsem vlastně ten průběh těch zápasů nebo ty výsledky tomu všechno vlastně nasvědčovali, že už asi měli připraveno variantu B. No a vyšli s ní vlastně, po, vlastně před Spartou a po Spartě, takže určitě něco připravené bylo. Mm-hmm. Ukazuje ten způsob rozchodu i na to, že ty vztahy mezi klubovým ředitelem, nejspíš Rudolfem Řepkou a trenérem Jiřím Jarošíkem nebyly ideální, protože jinak by to vypadalo jinak. Já si myslím, že tohle nemůže rozhodnout jeden člověk a jestli to může být třeba Rudolf Řepka, to si myslím, že on to sám nerozhodne. Máte okolo sebe sportovní ředitel, že jo? Máte tam Štěpána Vachouška, který asi může k tomu něco říct. Jo? Takže já si myslím, že takový ten, ty informace si mezi sebou dávali, jsou to všechno tepličáci. Nakonec vlastně asi i majitel, který se vyjádřil, a takže určitě rozhodlo víc hlav, než asi momentálně Rudolf Řepka, aby jedinej vlastně takhle to ústřih, to si nejsem úplně přesvědčený. No, ale tak jako jste takový ten, že vlastně děláte pro ten klub maximum, pak třeba jedete domů, že jo, Jirka jezdil do Prahy, ne každý den, ale pak ty tepličáci, že jo, tak si tam něco špitají, kujou pikle, no a nakonec z toho vzniklo to, že Jirka končí. A na druhou stranu na obranu klubu, nelze říct, že ta situace opravdu byla bezvýchodná, že bylo nápadné, jak se hráči chovají v zápasech třeba proti Slávě, kdy podali výborný výkon, pak právě výbuch s Jabloncem doma s Baníkem, dostat pět gólů, to je strašidelné. A možná, že se šířili i zvěstí, že hráči nejsou tolik takticky připraveni, tak není to vlastně logický krok? Jo, já jsem slyšel, že jo, někdo říkal se, že kondičně nejsou připravení, co si myslím, že je blbost. Ale tyhle ty výprasky hlavně doma, tak jako oberete Slávy, mohli jste obrat vlastně o tři body, protože víme, jak tam vlastně byla ta situace ještě penaltová, že kdyby byla, je to super úspěch a potom vlastně zopakujete nebo nezopakujete ten výkon a dostanete čtyřku v Jablonci, že jo, takže taková ta křivka tam byla špatná a musíte to potvrzovat. No. A teď otázka, jestli i ty hráči vlastně bojovali na 100% za toho trenéra, že jo? Protože vy si můžete říct cokoliv před tím zápasem, no a na hřišti jsou ty hráči, kteří neodevzdají to maximum, ale jestli byl terén takový nebo makový, tak jako to vlastně nerozhoduje a musíte, hrajete v obytí a nebytí v první lize, vyhrajete vlastně o svou smlouvu, o ten klub, pak by náhodou spadnete do druhé ligy a potopíte vlastně nejvíc sám sebe, jo, že budete hrát druhou ligu a vlastně to, co jste chtěli vždycky, tu první ligu, tak najednou máte, je to všechno fůč a jste, jak jsem to říkal, jste zodpovědný těm fanouškům, že jo? Když víme, že na Brno nebo na kohokoliv tam přijde, že jo, 1500, pak přijde Slavie, přijde 10 000, jo, takže víme, že tam jakoby ty diváci taky moc netáhnou a je to velká škoda pro Teplice, no. Já nerad otvírám starou ránu, ale já jsem si na to vzpomněl v souvislosti s tebou, protože ty jsi ve Spartě, co by asistent zažil velmi extrémní způsob odvolání. Jo, takhle. Jak no, to probíhalo? Jo, takhle. No, my jsme se teďka o tom bavili i s Karlem Poborským, no, že jsme se potkali, tak jsme si říkali, že to je asi v modě, nebo tehdy to ve Spartě bylo v modě. Tak je to nepříjemný, protože to chcete slyšet vlastně u těch nejvyšších, že jo, když vám to někdo řekne a řekne vám důvody. Mm-hmm. A ty jsi to přečetl? Já jsem dostal kurýra, no, na Vánoce, no, takže to bylo taky mohli počkat do ledna. A to bylo přímo na Štědrý den dokonce? No, myslím, že 23, nebo tak přijel kurýr, no, ale říkám, to jsou věci, že jo, Karel Poborský dostal SMS-kou, jo, a bavili jsme se o tom, že vlastně Jirka taky nic nevěděla. Myslel, že si chtěl říct to, že jsem měl taky exempore v Teplicích, kdy vlastně Řepka dostal tu kartu. Já jsem tam byl zrovna asistent, já jsem taky dostal za to i trest, mám dojem 3 zápasy a nějakou finanční pokutu, tak to jsem myslel. No, generálním manažerem v té době, kdy ty si dostal kurýrem výpověď, tak byl Josef Chovanec, tvůj bývalý parťák, respektive bývalý spoluhráč, parťák, řekněme, abych to nepletl, hromě kamarád. No, to si musel strašně těžko kousat. Vyříkali jste si to nějak? My jsme si to vyříkali a on sám říkal, že my jsme teda vlastně byli i předtím nějak 14 dní jsme byli spolu v Dubaji a ani nevěděl a nakonec se rozhodl také vedení, takže já už jsem pak potom tak nějak nepídil, akorát ta forma, jak vlastně to proběhlo, tak si myslím, že taky nebyla úplně ideální.
Zdenko Frtěla, nástupce Jiřího Jarošíka, je tvůj, řekněme, dobrý známý. Vy jste spolu působili právě jako asistenti ve Spartě. Jak složitou úlohu bude mít? Není problém spíš třeba v kádru a v tom, jak jsou Teplice řízeny, kam vlastně směřují? Po jaké cestě jdou? No, to já taky nevím. To jsou takové souvislosti, že vlastně i ten Jirka, který vlastně v loňském ročníku, když tam byl Sejk a Fortelný, že jo, takže to bylo super, že vlastně i ty kluci, kteří přišli ze Sparty, dostali šanci a makali vlastně, že jo, a Teplice se zvedly. Pak najednou zase odešli, teďka chodí noví hráči, teď je otázka, jestli, jak jsem říkal, že ten trenér, jestli jsou adekvátní to, co byste chtěl. Nakonec jeden se povedl, že jo. Takže to je dobrý, ale Zdenko má výhodu v tom, že to prostředí tam zná. Vlastně je u mládeže, je tepličák, chodí na fotbaly, takže ten přehled má. No, ale teď je otázka, aby vlastně tam nejde nic už teďka zkoušet, že jo. Tam už vlastně přijdete k hotovýmu a musí přijít výsledky. To vždycky tak bývá, vždycky na prvním místě jsou trenéři, když je vlastně neuspokojivý stav a výsledky, tak to odnese trenér, ale musí přijít, většinou to vychází, když přijde nový trenér, takže třeba začne dobře, takže už je to teďka na něj. Zdenko Frtěla odcházel k mládeži Teplic, co by trenér Hradce Králové tomu to dovedl do ligy a všechny překvapil tím, že šel, nechci jít opatrnit, ale prostě k mládeži, ne? Z dospělého fotbalu. Překvapil taky, my jsme si volali a tohle a já jsem byl taky překvapen a on už nechtěl, protože rodinu měl v Teplicích a nechtěl už vlastně dojíždět a vím, že jako asi, nechci říct, že byl nespokojen, ale bylo zajímavé, že vlastně dostal hned nabídku do Teplic a zvažoval to, myslím si, možná i díl, ale nakonec převážili nějaký možná i rodinný věci, že zvolil tuhle tu variantu. A nepopřel trošku třeba sám sebe právě tím, že zase se vrátí do toho ligového fotbalu? A nebo no teď zase jsme u té otázky, jestli to není dočasné řešení Teplic, jo, že vlastně řekneme, že do léta nebo do konce ročníku dáme Zdenka Frtulu, protože zná to prostředí, má tomu nejblíž a budou hledat nového trenera, anebo to bude na díl. No, to zase jsme u toho, zase to bude u těch výsledkách. Když samozřejmě se zachrání a ta hra bude dobrá, tak si myslím, že může u toho zůstat. Takže to je spíš otázka na vedení Teplic, jak to zamýšlejí.